Čau, tak je tady další megavlog. Dlouho jsem vlogy netočil, takže tady jeden zase máte. Zrovna tady vařím špenátovou polívku. Bohužel tam se mi stal takový problém, že na tom špenátě bylo napsáno, že ten špenát je pranej a já ho neomyl. Takže ta polívka potom byla plná písku. No a tady nás vidíte, jak jsme v novém bytě a čistíme koberec. Ale bohužel jsem se do toho nového bytu nějak neodstěhoval, tak jsme jim tam aspoň vyčistili koberce. Hej, a tady vidíte můj novej objev, a to jsou tyhle ty svítivý boty. Koupil jsem je i Marii, a to byste fakt čuměli, jak na nás lidi venku čumí. No prostě neflexím. A teďkon večer, no prostě špica. Hej, a dostali jsme se i do fitka, takže jsme si dali pořádně do těla, hlavně teda kvůli čemu jsme tam šli, tak kvůli sauně. No a tam bych měl teda taky chodit častějc. Tady jsem na promocích, který měla Marie. A tady hned spolu paříme Call of Duty, ona to hraje asi po druhý v životě, její oblíbená zbraň je AK-47, což je její národní zbraň, protože Marie je z Ruska, takže mám dost ostrou holku. A protože už začala zima, tak tady mě vidíte v mojí super bundě, která mimochodem stála jenom 300, takže za mě super kauf. Hej, a tady normálně přišel na návštěvu kohák, kudrnáč jeden, no prostě frajer. Hele, natočil se mnou i TikTok normálně. Tady už jsem s Marí ve vaně, u babičky, a koupili jsme si takovouhle bombu, která jakoby šumí a vypouští nějaký esenciální oleje a vůně a tak, takže jsme měli úplně luxusní koupel. U babičky je prostě všechno luxusní a... není to jako vana, ale je to výřivka, takže jsme si to moc užili a byla to fakt romantika. Jinak samozřejmě pořád něco dělám, pořád makám, vystavuju nový produkty a objednávky se pořád jenom hrnou, takže balím i víc balíčků než v minulosti. Pořád trhám nějaký rekordy, určitě už to ani nestíhám sledovat. Mě třeba vidíte, jak jsem skladnil pohlednice, kterých jsem naskladnil asi 500 kusů, což byla docela velká várka. No, ale pořád si nacházíme i nějaký ten čas na to si to užívat, takže tady jsme třeba na polívce, myslím, že to je polívka, říká se tomu ramen nebo raven a byla plná mořských plodů a to já mám hodně rád. No a tady bych to asi ukončil a budu se těšit na vás u dalších vlogů, takže čau.